šta je ono? A kje su kvakrune, jole, se će ptam. Sedi, ovo je mrči, kurva. Malo je hitre nějaké, jo. Intelektuál, co? Cože? Ty ptám, ne? A vy si se říkáš, co já se budu bavit s blbečkem, viď? Co? Zkus to odklívat, vole! O tobě hned skočím, kamaráde. Jsem pruďas, jestli to nevíš. I co to je pruďas? Já ti v prdne ti schoří límec, vole. Nebudeš mluvit, jo? Co je? Co to chlastáš, vole? Pan má dusíček, vole. Snad ti to nevadí, jsem se napil, vole. Co? Jestli jo, tak ti můžu cáknout taky, hele. Cože? Moje teta je hovado, jo? Co jsi říkal? Mrady, já se tady s nikým moc nemažu, víš? Bereš to? Jsem tady seděl včera, tam, co sedíš ty, mimochodem, to je moje místo! Přišla nějaká buchta, tady bylo plno, rozumíš? Říká, můžu si k vám tady přisednout? No, říkám, madam, můžete, ale já, když mám víc piv, tak jsem vulgárně agresivní. Ona říká, snad nebude tak zle, kolik jich máte. A říkám, co tě do to, ty krávo! Bereš to? Hele, já když nemám den, když si můžu někoho prásknout, jo. Rozumíš? Pořádně mu dát na kasu, jo. Tak máme jakýho otloukánka, jaký manďák. Je ti docela podobný, jak se dej bacha, vole. Docela s Láďou se potkali, říkám, co uděláme dneska za srandu. Nedáme někomu do držky. No, říká, ale co takhle manďáka zmasit trochu? Tak já, počkej, musíš mít záminku, rozumíš, to nejde jen tak. Já říkám, ale tak se ho zeptáme, kde má čepici třeba. Potkáme manďáka, říká, manďák, kde máš čepici, vole? A koukal jak tele, ale já ho tam zrychtoval. Co tam odlez, blb? No a druhý den takhle s Láďou říkám, co dneska, koho zmasíme, manďáka? Říká, klidně, co se na něj vymyslíme? Já říkám, hele, ať nám dá cigáro. Když bude mít s filtrem, takže chcem bez filtru. Když bude mít bez filtru, takže chcem s filtrem. Potká manďáka, říká, manďák, dej mi cigáro. A on říká, chceš s filtrem nebo bez filtru? A já říkám, kurva, kde máš čepici, vole? Dostal znova. Se jako nebudeš bavit, jo? Tak ti mám prdnout bez záminky, vole, nebo co je? Ty vole, nesar mi, ty vole. Nesar mi, ti říkám. Nic, jo? Jak chceš, vole? Takhle. Promluví pěsti, co ty na to? Aligato. Cože? Vole, máš štěstí, vole, že nemám čas, ty vole, ale ty jsi mě, ty vole, nasraj, já do držky manďákovi, vole. Co spěš jak bandě? Čau. Čau, Franku. Čau, vy jste určitě poznali v roli mlčenlivého cizince Richard Tesařík. Co bys dělal v hospodě, kdyby takhle nastoupil takovýhle blb?
Rovnou bys ho zbušil, nebo? Tímhle půl litra. Rovnou do ksichtu. Nevydržel bys tak dlouho. Nevydržel bych, ne, ani omylem ne. Ale dalo mi práci, člověče se nesmá, když to tady na mě. Seš konfliktní typ? Já myslím, že nejsem ani tak konfliktní typ, tak moc jako, ne, moc jsem se nepral v životě, tak moc. Ale když jsem doma, tak jsem vždycky hulákám, třeba až vidím v televizi nějaký politický debaty, tak jsou na to a končí to tím, obyčejně, že přiskočím k obrazovce a insultuje, víš, jako. No. A manželka už to bylo ještě za Jakešek, tam měl tu plešku, jak jsem ho přes tu plešku. Manželka říkala, tebe snad odvedl do blázince, že jo. Ale blbý je, že se praštíš o to sklo, tak si říkám, že by bylo dobrý vyrábět jakový nějaký... 3D. Dokojíš, jako aby to bylo jako tvářička. Jako. Myslím, no, já si to asi nechám patentovat, já kvůli politickým debatám zvažuju, že bych si pořídil televizor ze stěrače. Plivaš na tu obrazovku. Já jsem jedinkrát zažil, otec ten chytil nerva při projevu Husáka. Ale takovýho, že jsem myslel, že vyhodí televizi z okna. Když tam ten Husák řekl, bojujeme o to, aby se nám podařilo. A on, jaký podařilo? Hovado! Úplně brunátný. Já už jsem byl taky blízký, když on říkal, šli jsme za Sudruhem Štruhalem podívat se, jestli jsou podprsenky. No nevím, jsou jako, že by k tomu prýdu, že nejsou podprsenky. To už bylo k smíchu, jako, že to, ale... Pak byl taky hezký, když vylez Štrougal a řekl, ceny hovězího masa zdražíme o 200%. A celý ten kongresový sál. Tak ono je to dneska tak trošku podobný, akorát, že si tolik netleskají. No, jo, smíšej si platy a dělá jako kdyby nic, že jo. Já jsem čekal, že odpovíš ne, já nejsem konfliktní typ, já rovnou v tichosti dám někomu do držky. No, člověče, na vojně, víš, přišel, narukal jsem na vojnu, jsme byli krátce teď na nějaký učebně tam a tam jsem pospával a seděl tam takovej veliký kluk, asi jako tamhle chlapík a teď já jsem nějak na něco, a on se otočil a rozčilně se na mě koukal, víš, já jsem nevěděl co, proč, jako jo, a tak nic, tak jsem tak jako pospával dál a když jsme se zvedli, skončili jsme, já jsem si vzal tu židličku sešit a on přišel na tachný a... Tak jsem tam začal duckingovat, abych nedostal ještě jednu a pak se to vysvětlilo. Blbouni vedle mě na ně házeli kuličky a mysleli, že to maskuje zpátky. No jasně, a on se otočil, teď viděl, že tam jako děláme, jako vypadal jsem jako že nic, tak mě dal přes držku. Jsem měl rozteklou oteklou hubu, jsem přijel domů, tam jsem tvrdil, že jsem spadl na samopál. To bylo skoda, jako, že jsem si nechal dát, jasně, nechal dát pěstí. No. Seš takový ten typ, který je třeba doma hádavej a... No jo, já jsem tak jako viděl, vybouchnu a... Jo, procvičuješ mezilodský vztahy, jo? Ano, mezilodský. Kdyžko šou vždycky, až mi takhle jako ty žíly nabíhají na to, ale zase se rychle uklidí. Jo. Ale to, a ten protišek to bude jak? Tak když už to máš, tak taky jsme, tak na sebe žuvem také... Je to u nás jak velmi kleci chvíli, ale pak jako dobrý, no. No ale já dokážu být asertivní taky normálně. Asertivní? No, to jsem, mám jednu takovou příhodičku, kdy jsme, to jsme, zase ještě to má, nám bylo 18 a přijeli jsme ke kamarádovi na chatu a byli jsme tři Pražáci, že jo, tak na ty tam měli každý den, všichni nás měli rádi a přišli jsme do hospody. Teď tam sedělo taky 12 místních chasníků, víš, a přesně, a teď jako vyslali takovýho malýho, a kucí, že tady je lepší pivo než v Praze. Bylo jasný, no říkali, jistě je, to víš, že je. Tak on odešel, vždy se poradili, jako, že jo, no přišel, já, hele, že jsou to hezčí holky než v Praze. No víš, že jo, to jako samozřejmě. Tak on zase šel, jako zase se radili a pak přišel a povídal, stejně prý dostanete přes držku.